Je dneska svět, že neví říkat, kam plyne tok těch prošlých dnů. Na co čekáte? Když jste se viděli? Takové napětí. Dobrý. Jsem si všimla, jak je krásný ta zřícenina. Hezky. Prošlík! Ještě ne. Dejte všichni ruce nahoru. Objevě ruce nahoru, všichni. A tam o toho piva. Jednu, no já vím, v druhém až panáka. Dejte ty ruce nahoru. A jak začne rytmus, tak začnete tleskat, jo? Dejte ty ruce. Prošlých! Ještě není rytmus. Jak to poznám? Až začnou hrát, jako až bude rytmus. Prý, jak to poznám. Tak dobře, už vás nebudu trápit, ruce nahoru. Ha ha ha.